Roková kronika Alexe Kroniky. V Rokový kronice se spolu podíváme na výročí 3. dubnového týdne a na významné události, které pomáhaly utvářet rokovou historii zrovna v datech mezi 15. a 21. aprílem. Začnu to dneska s Lynyrd Skynyrd. 16. duben rok 2003, to je datum, kdy kapela vypustila do světa song Red, White and Blue. Píseň můžeme znát z 12. studiovky od jižanských rockerů, z alba Vicious Cycle, a to je vlastně první deska, kterou kapela nahrála po smrti původního basáka Leona Wilkesona. Vzpomínanou píseň už za bicíma nahrával Michael Cartellone. Kapela svoji píseň Red, White and Blue napsala krátce po útocích 11. září a songem Lynyrd Skynyrd vyjadřujou vděk vůči svým fandům. Frontman Johnny Van Zandt o písni přímo řekl, že patří všem příznivcům kapely, že právě o fanoušcích je song v podstatě napsaných a že Lynyrd Skynyrd dobře vědějí, že mají v zádech celý davy. Songem tak vyjadřujou právě tu vděčnost za všechny a vůči všem, který jejich muziku za všechny ty roky poslouchají. I tohle poselství mělo u posluchačů odezvu. Red, White and Blue se jako píseň umístila třeba v hitparádě Hot Mainstream Rock Track, která vyhodnocuje rockový songy amerických rádiových stanic. Tady se píseň umístila na 27. místě. Pojďme si teď připomenout narozeniny nejrychlejšího bubeníka na světě. Michael Mangini se narodil v Massachusetts 18. dubna ve 63. roce. Slaví tak letos 61 let. Titul bubenického rychlíka mu náleží právem. V letech 2002 až 2005 zvládnul vytvořit hned 5 rekordů nejrychlejšího bubeníka na světě. Talent se tady úplně nezapře. Mangini poprvé zamlátil do bubnu už jako batole, když měl jenom 2,5 roku. No a jak stárnul, velký vliv na něj měl třeba Ringo Starr z Beatles. Mladý Mangini napodobovali vystoupení Buddyho Riche a hudební inspirace pak sbíral třeba i od bubenických jmen jako Bobby Colombi, Danny Serafin a nebo John Bonham. S paličkama v ruce došel až k maturitě. Potom ale hudba v jeho životě musela ustoupit dalšímu zájmu. Mike totiž na výšce začal studovat programování a jako ajťák se taky chvíli živil. Od bubnů se naštěstí neodloučil úplně a už ve 24 zaznamenal svůj první významný koncert. Od té doby mu už život ubíhal po dráze muzikanta. Nejvíc je Mangini spojovaný asi se 13-letým působením v metalové formaci Dream Theater. Bubnoval ale taky pro takový kapely a muzikanty jako Annihilator a nebo Extreme. Spolupracoval s Jamesem Labrym nebo se Stevem Vajem. Talent na bubny mu kromě světových rekordů za rychlost přines třeba i Grammy za nejlepší metalový výkon. A muziku Mike nejenom že dělá, on ji taky i učí. Působil na hudební fakultě v Bostonu, vypracoval i řadu instruktážních materiálů a ved nejeden workshop pro začínající bubeníky. Prostě talent, co pro svět vytváří další talenty. Já tu mám pro vás ještě vzpomínku na 21. duben. Před 38 rokama vyšlo v tohle datum 7. studiový album od Accept. Mluvím teď o platce Russian Roulette. Pojmenování alba vysvětlil basák Peter Boltis. Celý album je hodně protiválečný, to hlavně vyzněním jednotlivých songů, no a ta ruská ruleta v názvu je vlastně metaforou jakýkoliv války. Každý konflikt je podle kapely právě stejně stupidní hra jako ruská ruleta, při který zákonitě někdo vždycky umře. Ruská ruleta znamenala jako album pro Accept návrat k tvrdším a temnějším melodiím, než jaký předvedli na desce Metalhead. Tahle předchozí studiovka byla na popud producentů totiž víc komerční a skupina už prostě nechtěla zůstat měkká, takže dali producentovi košem a o vydání rulety se postarali úplně sami. Russian Roulette bylo taky poslední album, kde pozici hlavního zpěváka zastal Udo Dirkschneider. Pro další desku si dal totiž pauzu a znova byl slyšet až na albu Objection Overruled z roku 1993. Vzpomínaná ruleta v originální podobě z 680. nabídla posluchačům původně 10 songů. Na remastrovaný verzi z roku 2002 jsou potom ještě bonusové písně Metal Heart a Screaming for a Love Bite, oboje převzatý z živáku nahranýho při koncertování v japonský Nagoje 19. září v roce 85. No a my teďka v půlce dubna 2024 končíme další vejlet do hudební historie. Za poslech děkuje Alex a další rokovou kroniku si nezapomeňte pustit zase za týden. Rock Radio.